Na úvod této epizody musím mít opět jedno přiznání. Jak se snažím být precizní v přípravě rozhovorů, tak někdy se mi stane, že je mám za 30 minut, někdy je mám za několik hodin a dává to nějak smysl. V tomhletom případě jsem měl pouze těch 30 minut, i když by si možná host zasloužil několik těch hodin. Buďte prosím trochu schovývaví, vzniklo to ze situace střídáním hostů, rezervací studia, prostě slovo dalo slovo a díky sociální síti LinkedInu, tímto děkuji Zdenice Rinkové na napojení, se stalo, že mám ve studiu hosta, o kterém jsem si zjišťoval věci včera večer před natáčením, po cestě do Prahy a nebylo to úplně optimální. Nicméně věřím, že i tak, díky tomu, že se mi podařilo získat Honzu Flodermana ze společnosti Zebra Technologies, bude to povídání stát za to i přes hroznou přípravu moderátora. Honzo, moc díky, že jste přijal pozvání do studia, dokonce v téhleté netradiční formě a děkuji za to, že ty témata, které reprezentujete, jsou tak zajímavá, že i ta rychlá příprava mi určitě stačila na to, abychom to povídání mohli udělat zajímavé. Já doufám, že to zajímavé bude a pokusím se trošku přispěti. Já si pamatuju, že téma, které Zebra Technologies a vy reprezentujete, bylo jedno z prvních, které jsem zpracovával redakčně při začátku mé cesty vše o průmyslu. Automatická identifikace, čárové kódy, RFID, to jsou témata, o kterých se dneska budeme hodně bavit a mě hodně bavili. Můžete říct, jak se změnil trh automatické identifikace kvůli těm krásným slovům, které znějí průmysl 4.0? A řekl bych, že velmi zásadně, protože já se v této oblasti pohybuju posledních 15 let a před 15 lety, když se řeklo snímání čárového kódu, tak mimo retailu v podstatě nebylo známé nebo bylo známé velmi okrajově. Nedovedli jsme si asi představit pošťáky, který nesou 2D snímač a čtou OCR-kový data z displeje a podobně jsme schopni platit a to samé platilo i v průmyslu. Já si pamatuju, ještě před 5 lety jsme dělali nějakou implementaci warehouse managementu ve firmě s 200 000 položkama, která běžela na Excelu, bez čárových kódů. Za těch 5 let ta změna je razantní, dneska řešíme voice picking, řešíme RFID, automatické vyčítání, čili ta cesta je velmi rychlá, je dynamická a všechno je to o real timeu, všechno to je o aktuálních datech. V podstatě tím zmiňujete vlastně ten základní předpoklad průmyslu 4.0, je to o datech. Ta data jsou klíčová v celé digitalizaci, která reprezentuje průmysl 4.0. A mě by zajímalo, jaká data se vlastně na úrovni té automatické identifikace dají dneska přenášet, co všechno můžeme do toho identifikátoru dneska dát? Může to být v případě kamer, můžou to být obrázky, můžou to být data typu textový soubor, můžou to být různé zvukové záznamy, záleží, co je požadavkem té konkrétní výroby. My dneska dokážeme verifikovat, zdali výrobek je správně vytvarován, dokážeme číst data matrix kódy, které jsou přímo vyražený na produktech. Ty produkty ovšem ale zase posílají jenom textový soubor. Dokážeme číst GPS lokace, dokážeme číst real-time data pomocí různých typů technologií od čárového kódu, který je úplně ten základní krok v lokalizaci, až po Wernet a podobné věci. To mě právě dostává k jedné otázce, na kterou já se zeptat musím, protože všechny ty nové technologie prostě vypadají úžasně. Já si říkám, že tady tohleto prostě každý musí chtít. Je ten klasický čárový kód už mrtvý, nebo co s ním? Rozhodně ne. A rozhodně dlouho ještě nebude. A ty nové technologie, které nastupují, mají jednu společnou vlastnost. Jsou věci, které mají nativně baterii, ale jsou věci, které jsou hloupé, které nenesou žádný identifikátor a ty potřebujeme značit. A to, jak je budeme značit, to už je věc další. Jestli to bude čárový kód, 2D kód, což je varianta čárového kódu, RFID etiketa, ale ta bude povětšinou dublována znovu tím čárovým kódem v případě, že by přestala fungovat, aby jsme byli schopni číst. Ano, tabene, supply chain a všichni dodavatelé musí být i připraveni a to většinou není. Aspoň v naší lokalitě.
A přitom čárový kód teda neumírá, to jsme rádi. A přitom, když se vrátím do 50. let, do klasiky pro Českou republiku, taky automotiv, taky měli problém přijmout čárový kód jako technologii. Vím, že jste na to něco zpracovával, takže nechám prostor vám. Jak to bylo v těch 50. letech a proč nechtěli nebo neviděli možná výhody čárového kódu? Já si myslím, že v 50. letech vznikl čárový kód jako takový. Nechali si ho patentovat. Nicméně nevypadal vůbec jako dnešní čárový kód. Automotiv ho adaptoval někdy v 70. letech, když přišly počítače, protože bez počítačů čárový kód byl jaksi k ničemu. A v 70. letech u nás byl těžký socialismus, to znamená, Škodovka začala například pracovat s čárovými kódy v druhé polovině 80. let, když jsme tady dělali výzkumy, kdy výzkumný ústav se tam pohyboval. Efektivita práce za dob socialismu nebyla úplně vyžadována, řekněme si na rovinu. Takže to byl podle mě jeden z hlavních brzdičů v našich lokalitách. Nicméně na tom západě jsme byli připraveni na to, že potřebujeme sledovat produktivitu, produktivita práce, efektivita práce. A díky tomu se to rozšířilo. Nicméně masivní rozšíření bylo po roce 74, kdy Walmart naskenoval první žvíkačku v Wrigley's. A to dostalo ty čárové kódy do podvědomí všech manažerů, protože já si myslím, že i v dnešní době digitalizace hlavní brzda jsou lidé, kteří neznají ty technologie a vlastně je nechtějí pustit do těch procesů. Vy zastupujete oborů snad tolik, co má ta vaše zebra v logu pruhu. A my asi budeme dneska více u toho průmyslu. Tak by mě zajímalo, jaké jsou vlastně ty požadavky na přenos uchování dat u vašich zákazníků. Řešíte hodně zabezpečení dat, řešíte spolehlivost, řešíte právě tu duplicitu možnosti nasazení čárového kódu, pokud něco selže v některých oblastech, jako třeba farmacie a potravinářství, věřím tomu, jakože to zachování a dosledovatelnost dat musí být kritická. Tak jaké jsou ty nejčastější požadavky a mění se teďka s ohledem právě na přechod k větší digitalizaci? Rozhodně. Co se týče slova cloud a cloudový úložiště, tak to je hlavní hráč, co se digitalizace týče a bezpečnosti její samotné. A tím, že ta zařízení se stávají chytřejší a chytřejší, my jsme v roce 2014 se vydali cestou Androidu, protože Microsoft ukončil podporu těch zařízení, tak jsme, a ten jeden z hlavních jmenovatelů byla bezpečnost. A bezpečnost napříč naším portfoliem, to znamená, my jsme vytvořili různé nástroje, které jsme pojmenovali DNA. Tím DNA jednou z hlavních součástí mimo aplikací k užití v průmyslu je bezpečnost. Takže máme až 80 sekuritních parametrů napříč portfoliem, to znamená na tiskárnách, na skenerech, na mobilních terminálech, který můžeme nastavovat. Zabezpečená cesta je klíč a notabene bude klíč, když odběhnu trošku od průmyslu směrem k platbám, protože nově evropská nebo celosvětová legislativa umožnila použít k platbám mimo takových těch klasických mobilních terminálů pro platbu kartou i mobilní zařízení. Já bych se chtěl teďka pozastavit nad jednou věcí, na kterou vždycky uvažuji při přechodu na modernější nástroje, značení, protože ta potřeba není jedné firmy. Pokud já jako velký hráč na trhu se rozhodnu implementovat novinku, novou technologii, tak to požaduju taky od celého dodavatelského řetězce. Jak to v praxi pro ně funguje? Musí opravdu ti menší tak trošku jako jít do toho diktátu těch velkých firm, pokud chcou spolupracovat, a děje se to na trhu, že opravdu hybatelem těch změn jsou ti největší, protože donutí i zbytek řetězce přizpůsobit se? A v automotivu určitě. Tam je to čistě z zhora dolů. V tuhle chvíli. Těmi hlavními hybateli jsou ti velcí hráči, ať je to Daimler, ať je to BMW, ať je to Volkswagen tady u nás v Evropě, kteří rozhodně chtějí digitalizovat procesy. Ten nástroj, který oni si vybrali, je RFID. To znamená všechny procesy změnit z čárového kódu do RFID. Těch důvodů je několik. Jednak je to bezpečnost zmíněná, protože RFID tak má jednoznačný tag ID, který nelze skopírovat na rozdíl od barkodu, který vy si můžete foťákem dneska vyfotit, vytisknout a skopírovat. Druhý důvod je ten, že u barkodu musíte mít přímou viditelnost,
To znamená, jakmile čtete a nevidíte, tak nečtete, mají vliv světelné podmínky a tak dále, když to u RFID nemusíte mít přímou viditelnost. A určitě třetí, a to není nejméně důležitý faktor, je počet skenů v jedné vteřině či v jednom čase, protože s barkodem v lepším případě přečtete 40-50 čárových kódů, pokud máte kamery a postavenou bránu, ale s RFID můžete číst stovky až tisíce. Mě zaujalo to, že jste řekl, že v automotiv je to z vrchu. A v jakých oborech je to hnáno od zákazníka, třeba ze spodu? Existují nějaké obory, které se v tomhle liší a je to opravdu, že se musí celý ten řetězec přizpůsobovat vlastně tomu konci? Já bych řekl, že transport a logistika. Protože to je typ průmyslu nebo segment trhu, který trošku diktuje sám sobě tempo a směr. Italská pošta, která přichází s velmi kreativními řešeními. Francouzská pošta také už používá RFID například. U nás to může být kdokoliv z providerů pro koncový uživatele. Ať se nebavíme o průmyslovém transportu a logistice, ale tak nám z dobře známé sběrné služby, ať nejmenuji, tak dneska mění typ používání, zavedli tablety, zavedli nové věci, jak můžete odložit kdesi vaši zásilku, kterou potřebujete někam odeslat. To znamená, já bych řekl, že požadavek zákazníka v tomhle koncovém biznisu diktuje to, jak se ten proces mění. Samozřejmě pokud jde o transport a logistiku, ať už interní ve firmách, nebo je to jejich dodavatel služeb typu PPL, UPS a tak dále, kteří přepravují zboží po celé Evropě, tak tam si to diktuje požadatel, ten požadavek dodavatel, teda odběratel té služby z automotivu nebo z jakékoliv jiné oblasti manufacturingu. Protože oni přesně vědí, jak potřebují ten produkt dopravit. Jestli potřebují sledovat teďka hodně aktuálně třeba s covidem teplotu, nebo jestli potřebují sledovat pozici toho produktu. Takže těch požadavků může být XY. Spíš bych řekl, že to se to váže na toho konkrétního zákazníka. A teď jsem se třeba setkal, protože Zebra představila teplotní senzory, že lékárníci v rámci zlepšení služby koncovým zákazníkům inovují způsob dopravy a mimo ně třeba budou používat teplotní senzory, aby tomu zákazníkovi dokázali, že to bylo skladované po celou dobu přepravy ve správné teplotě. Tohle zní poměrně zajímavě. I tak bych se vrátil zpátky k tomu, o čem je tento pořad, vše o průmyslu. Ale zmínil jste logistiku. A logistika na úrovni skladu i v průmyslu se hodně mění trendy, které teďka nastupují. Z vašeho pohledu Zebry, co se týká interní logistiky, skladového hospodářství, jaké vnímáte ty trendy, co se teď v těch skladech děje? A digitalizuje se, automatizuje se, zapojuje se robotika. A z našeho pohledu my jsme představili soubor nástrojů a technologií, kterýmu říkáme MotionWorks, který jsou schopní trackovat jednotlivý majetek, jednotlivé lidi, jednotlivé produkty v rámci společnosti a říct, kde se co pohybuje, v jakém čase, real-timeově. Optimalizujeme, máme SmartPack, který pomáhá optimalizovat náklady a v podstatě zabezpečit ten přechod z JITových výrob do JISových výrob, protože tam si nemůžete dovolit chybu, že vám přijede na paletě jinak poskládané zboží, protože na to navazuje naplánovaná celá výroba. A neposlední řadě samozřejmě spolupráce s roboty. My jsme vytvořili chytré brýle, chytré ve směru, nemají baterii, jsou připojeny do našeho zařízení. To znamená, není to augmented reality, ale je to spíš HUD display pro pracovníky. K té robotice bych se ještě chvilku vrátil, ale zaujalo mě JISový. Tady se bavíme just in time, just in sequence. Je ten přechod od just in time teďka častější v těch firmách, protože přece jenom just in time je něco, co dostane každý manažer ještě jako na vysoké, možná i na střední jako na lito, že by to měl dělat. Just in sequence, tady už jdeme trošku hloub. Je to problematika, kterou se zabývají ve firmách častěji než třeba v minulosti. A zase se vrátíme bohužel do automotivu, ale ten automotiv
A to požaduje a požadují to ti velcí hráči, kteří vyrazili v roce 2010 do digitalizace. A to znamená dneska BMW, Daimler, Volkswagen, bohužel třeba ne Škodovka do určité míry, to Just in Sequence začíná používat, začíná to vyžadovat po zákaznicích a vybrali si dvě cesty v podstatě, jak dodávat to zboží. Jedna z nich je RFID, který vám je schopný říct přesnou pozici produktu na paletě. Druhý je snímání a snímací gatey, které zase můžou být na různě na dopravnicích a podobně. Vy jste zmínil tu robotiku a kdo mě poslouchá, tak ví, že se u toho musím zastavit, protože robotika je jedno z mých hlavních témat. Co vás přivedlo k té nabídce robotiky? Já tuším odpověď, že samozřejmě ta poptávka po robotice je neskutečně vysoká a zvyšuje se i teďka dobou, ve které žijeme. Tak můžete třeba popsat ten podnět? Je to si to opravdu jako taženo tou potřebou zákazníka? Co přesně teda v té robotice jste schopni řešit? Jestli to třeba jste schopni řešit i v kooperaci s vybranými dodavateli robotiky nebo se všemi, jaká ta role té Zebry je v tomhle My máme pro retail, ale nebavme se o retailu, my máme řešení a tím to vlastně začalo u nás, že máme robota, který projíždí mezi regály a vyčítá stavy skladu, je tam kombinace technologií, kamer a RFID. Toto je ten iniciátor, vlastně byl retail, respektive požadavek a Walmartu. Kam jsme dospěli v té oblasti výroby, průmyslové výroby a skladování, jsou kooperativní roboti, jejich řízení spolu se společnostmi Fetch a Locus americkými, nicméně do Fulfillment Edge, což je naše rozhraní, umíme zapojit v podstatě jakýkoliv robota. A v principu ta naše cesta je taková, že jsme se vydali AMRkama a kobotama, že jim my přes brýle a přes ten náš software budeme říkat, kam mají v uličkách dojet, co mají dělat. Místo toho, aby běhali jako doposud lidé, tak ty roboti tvořili ty dopravní uzla interní vnitropodnikový. Já bych se možná pro sebe i pro posluchače a diváky upřesnil, vy nabízíte kompletní sestavu, včetně robotů, nebo je to ve spolupráci s integrátory robotiky? Je to rozhodně s integrátory. Dobře, takže když už mám namyšleno, že chci nějakou flotilu robotů, nebudu říkat žádné značky, nikdo mi za to neplatíte, tak se můžu obrátit na vás právě pro tu dodatečnou technologii a zaimplementovat. My jsme napojení a zase nebudu jmenovat na hlavní dodavatele VMSek, Warehouse Management Systému, a umíme zobrazovat ty data tomu pracovníkovi ve stylu seber tuto krabičku tady v té pozici, a on, než se otočí a sebere, tak vedle něj stojí robot, který zase pojede k dalšímu pracovníkovi, který bude vychystávat zásilky nebo připravovat palety. Ty možnosti jsou různý, záleží na požadavku. Já jsem kdysi slíbil, že v tomhle pořadu už se k tomu moc nebudu vracet, ale vede mi k tomu i ten náš včerejší rozhovor. A doba je taková, že se hodně věcí mění. Vaše poslání v Zebře je sledovat cestu výrobku. Ty naše cesty se dost zavřely, bavili jsme se včera o tom, že si mám užít svůj pobyt v hotelu s covidovými restrikcemi nic moc, ale dá se to. Jste říkal, že už jste dlouho nikde necestoval a mě by zajímalo, proto se na to chci zeptat, jak ovlivnilo vaši práci a vlastně vaši nabídku, vaše produkty tahle ta doba, která prostě překopala spoustu věcí, jak byly, anebo ta cesta toho produktu tím, že ještě nějakým způsobem pokračovala, tak se pro vás až tolik nemění? Pro nás se změnila, bych řekl, zcela zásadně. Jednak jsme zůstali zavření doma, ale co se týče Zebry jako takové, tak se změnil typ našich zákazníků, a to ve velkém. Hodně jsme přešli do světa e-commerce. Máme spoustu zákazníků, kteří dělají fulfillment objednávek a dodávek, to, co jsme doteď neměli, protože ten segment nebyl tak velký, nebyl tak široký a spousta lidí potřebuje dovíst něco přímo ke koncovému zákazníkovi. To, co nás, segment trhu, který byl, bych řekl, lehce dotčený, spíše nedotčený, bylo zdravotnictví. A my jsme velmi intenzivně investovali teďka do oblasti zdravotnictví, kde v podstatě pomáháme mimo jiné ve společnosti s IOTou na vytváření COVID pasu, byť se to tak nemůže jmenovat, ale něčeho, co bude trackovat lidi. Další řešení, které jsme vytvořili, je MotionWorks Proximity, která hlídá vzdálenost lidí, ať už na bázi telefonů, našich Bluetooth nových tagů nebo jakýchkoliv senzorů. To znamená, víme, jak ty lidi v podstatě jsou od sebe daleko.
A v neposlední řadě ta poptávka se změnila na to, že potřebujeme digitalizovat, potřebujeme omezit styk lidí a potřebujeme tedy automatizovat. Čili to velmi uspíšilo tu práci naši, protože jinak bychom se o robotice v Čechách podle mě nebavili další 3 až 5 let. Pomohlo to adoptování těch nových technologií. Takže my jsme byli jaksi vizionáři vždycky v minulosti a to naše vizionářství se urychlilo, protože my jsme třeba vytvořili tenkrát ještě jako symbol, tak jsme vytvořili první PDAčko, průmyslový, první přenosný počítač, který sloužil k zapisování něčeho, v podstatě kanbanových procesů. Spolu vytvářeli jsme standardy ve Wi-Fi, ještě v symbolu. A to jsou věci, které jakoby nás táhly k tomu vizionářství. 2014 jsme v podstatě představili první androidí průmyslový zařízení, protože zase to bylo vizionářský. A teď jsme koupili firmu Cortexica, která se zabývá artificial intelligence pro retail. To znamená, my čím dál více přesouváme, a to bych řekl, že to nám urychlilo interně v Zebře změnu na dodavatele softwarových řešení, postaveným na našem hardwareu. To znamená, dřív jsme měli to jádro, a my k němu dneska přidáváme jednotlivé produkty, tak aby jsme byli schopni vytvořit zajímavé portfolio. Důležitý je říct, že my nejsme až na Workforce Connect dodavatelem finálního řešení. Vždycky je to implementátor, vždycky je to někdo, kdo to řešení dotáhne do konce, aplikuje v rámci ERPčka, VMSka či jiného softwaru. Jste zmínil slovo vize. Krásně nahráváte, blížíme se ke konci a mě by zajímalo, my jsme řekli, že ten průmysl 4.0 byl velkým hybačem změn toho, jak se mění obor automatické identifikace. Kdybych to přenesl na jakýsi pomyslný průmysl 5.0, budoucnost a trendy. Máte nějakou vizi, kam směřujeme? Už jste zmínil umělou inteligenci, to mě zaujalo, to je jeden z velkých trendů, ale ještě něco, co považujete teď do budoucna jako opravdu něco, čím byste se chtěli zabývat, protože věříte, že v blízké budoucnosti nebo i v té vzdálené je to něco, kdy můžete říct, to bylo to vizionářské, proto jsme to dělali už tehdy. Využití dalších smyslů. Je to jedna z věcí, která doteď je nedotčená. A jak líp pomoci oku fungovat ergonomicky, jak mu dostat všechny informace před sebe, a to ne ve smyslu rozšířené reality, ale pracovních pokynů. To znamená uvolnit ruce toho pracovníka a co nejvíc informací mu přenést do hlavy v uvozovkách. Proto jsme investovali do toho hard displeje, který si myslíme, že na rozdíl od chytrých brýlí je použitelný v průmyslu, protože jeden z hlavních požadavků při vývoji byla váha toho produktu. Celý den nechcete mít 2 kila na hlavě. Takže ty naše brýle váží 140 gramů. Další problém je výdrž té baterie. My potřebujeme, aby vydrželi 8 hodin. To znamená, my máme jakousi případovou studii pracovník novodobí, kde se zabýváme tímto rozvojem a různými, jak to říct, částmi obleku, kam můžeme cosi přidat. To znamená, máme wristmountový terminály, který můžou mít na zápěstí, ring scanner, máme hardový display a tím jsme v podstatě na sci-fi připraveni. Artificial intelligence je rozhodně krok, který k tomu přichází a je to prediktivní analytika vývoje požadavku zákazníka. Tímhle směrem jako směřujeme, protože náš velký segment je retail. Byť se tady bavíme o průmyslu, ale spousta těch věcí posléze z retailu přejde do výroby, jako je to třeba RFID. RFID nejdřív bylo adoptovaný retailem, Decathlon a další. A teď přichází do výrob a do výrobních závodů a snaží se zefektivnit interní procesy. Čili to je ta naše cesta, si myslím, zdigitalizovat a zlepšit ty informace, které ten pracovník dostává k tomu, aby lépe udělal tu svoji práci ve spolupráci s tím robotem, který bych řekl, že ještě ve fázi 5 nebude samostačný nebo samostojný, tak aby dělal všechno sám v rámci té logistiky, ale budou to pravděpodobně koboti.
Já moc děkuji. Tohle byl Honza Floderman ze Zebra Technologies, který se zabývá automatickou identifikací a který dost možná bude taky módním návrhářem, jak budou vypadat lidé ve výrobách a že osází veškerou tou elektronikou a technikou, která jim umožní lépe využívat smysly. Na to se těším. Doufám, že to bude za pár let třeba tématem dalšího povídání, nebo možná ještě rychleji. Přeju vám, aby se to vyvíjelo co nejrychleji a tím směrem, který jste si vytyčili. Já moc děkuji za toto inspirativní a zajímavé povídání. Lukáši, moc děkuji za pozvání. I vám děkuji, že jste věnovali pozornost této epizodě podcastu Vše o průmyslu. Pokud se vám líbila, budu rád, když si najdete i nějaký příští díl. Nebojte se tedy epizodu příští odebírat už teď.